Hledáte bydlení v Praze, kousek od centra, ale přitom v zeleni a s klidem jako na vesnici? Vítejte v Košířích, v těsné blízkosti usedlosti Cibulka. Nacházím se v lesoparku o rozloze 66 hektarů, pouhých 200 metrů od nabízeného bytu k prodeji. Dům, v kterým se byt nachází, má jen 3 nadzemní podlaží a pouze 7 bytových jednotek, což této nemovitosti dodává na exkluzivitě. Celý dům je obklopen zahradou a vzrostlými stromy. Bytová jednotka o dispozici 2+1 s celkovou užitnou plochou, včetně vlastního sklepa, čítá 71 metrů čtverečních. Vstupem do bytu se dostanete do předsíně, na kterou navazuje kuchyň s oknem do zahrady. Svou polohou je kuchyň středovým bodem celého bytu. Obývací pokoj má krásných 28 metrů čtverečních. Současní majitelé si pořídili malá krbová kamna, kterými si zpříjemňují chladné večery a zimní měsíce. Nicméně celý byt je vytápěn plynovým kotlem, ve všech místnostech jsou radiátory a v koupelně je nástěnný elektrický přímotok. Oknem z ložnice je krásný výhled do zahrady a navazující zahrádkářskou kolonii, kde je absolutní klid. Z ložnice je pak vstup do koupelny s vanou, umyvadlem a toaletou. Vedle koupelny je pak šikovná komora, kde je uschovaný plynový kotel a regály na uskladnění sezónních věcí. Obě tyto místnosti mají malá okénka. Podlahová plocha celého bytu činí 62 metrů čtverečních. Občanská vybavenost u této nemovitosti je opravdu bohatá. Několik základních a mateřských škol, 3 minuty autem je nový supermarket Albert, sportoviště jako tenisový, fotbalový nebo squashový klub. Pokud máte rádi výlety a dobrodružství, z vlakové zastávky Cibulka, která je označena za nejmenší pražskou vlakovou zastávku, se dostanete do Českého krasu nebo na oblíbený hrad Karlštejn. Opačným směrem se pak dostanete na Smíchovské nádraží. Co se týká dopravní dostupnosti, za 10 minut autobusem jste na Andělu, kde je metro stanice B. Pěší chůzí z kopce na zastávce tramvaje či autobusu Kotlářka. Autem si zajedete do nákupní galerie Nové Butovice nebo dolů OC Nový Smíchov. Pokud vás exkluzivita tohoto místa zaujala, zavolejte mi, rád vás zde provedu a samotný byt vám představím osobně. Moje jméno je Karel Šulc a těším se na setkání s vámi. V případě, že potřebujete prodat, pronajmout nebo pomoct s nákupem jakékoliv jiné nemovitosti, zavolejte mi, rád vám pomůžu.